Tráva roste jako o život a vary ví, jak s ní zatočit, tedy jaký posekat. V nabídce najdete travní sekačky, travní trakturky a právě mezi nimi se letos v nabídce objevila jedna novinka. RL98H2TV. Tak se na ní pojďme podívat. Nový traktor je odpovědí na požadavky našich zákazníků, tedy zachování záběru 98 cm a zároveň posílení motoru. Šasy je tedy shodné s modelem 98H. Do vinku, ale nový traktor dostal výkonný dvouválcový motor ST550 Twin se zdvihovým objemem 586 kubických centimetrů, palivovým čerpadlem, olejovým filtrem a zubovým olejovým čerpadlem s plnohodnotným tlakovým mazáním. Tento motor znáte z největšího sourozence, tedy RL102H. Novinka pro letošní rok RL98H2TV je vybavena hydrostatickou převodovkou a sběrným pošem o objemu 240 litrů se zvukovou signalizací naplnění. Žací ústrojí se dvěma noži je ovládáno elektromagnetickou spojkou, je nastavitelné v sedmi polohách a je vybaveno antiskalpovacími kolečky. Stroj robustní nosný rám s integrovaným nárazníkem, široká 15 a 18 palcová kola, nastavitelné a ergonomicky tvarované sedadlo nebo přihrádky k odložení drobností. Součástí balení je i nabíječka na baterii. K traktoru můžete dokoupit spoustu užitečného příslušenství, jako je mulčovací sada, deflektor pro sečení trávy bez sběrného koše, tažný závěs nebo třeba sklopný vozík. Hledáte travní traktor na vaši zahradu? Z nabídky Vary.cz si určitě vyberete.